Přátelé, dneska si uděláme mé velice oblíbené jídlo a jsou to výpečky. Vepřové výpečky. Tak co na to budeme potřebovat? Mám tady krásný buček, tak půl na půl, správně, z kůží. Nakrájíme asi na takový... asi takovýhle kousky, jo? To má tak 2 centimetry. To je buček. I z kůží. Dále tady mám takové ořezy z plecka, nejlépe. Tak taky na takový kusy. Masa je dohromady, tak počítám asi kilo. Nakrájeno na kostičky. Jo. Půl plecka, půl bučku, nebo víc plecka, podle toho, jak kdo má rád. Dáme do pekáče. Pořádně osolíme. Solíme trošku víc, protože to si zaslouží. Jo, tam je pak lepší chuť. Prostě má to být trošku slanější. Tak, řeknu. Dále potřebujeme kmín. Dále potřebujeme, mám tady asi 6 česnečků nastrovaných a potřebujeme tak na tohle množství tak 5 cibulí. Takhle na hrubo. Dáme dovnitř. Teď důležitý. Pořádně tu cibuli zapracovat do masa, aby z té cibule vyteklo co nejvíc šťávy. Jo, takže tlačíme, mačkáme pěkně takhle dohromady. Jo, víte, nic na tom v podstatě není, je tam vepřové maso, sůl, kmín, cibule, česnek. Teď pekáč vemu. Dáme do trouby na 200 stupňů, sprutka pěkně a nepodlejváme nic. Maso se zatáhne a pustí vlastně šťávu, jo? Až potom posléze budeme podlejvat. Takže takhle do trouby na půl hodiny na 200. Skvělý. Po 20 minutách promíchneme. A zase strčíme do troubičky. Dostáváme se s výpečkama do finále. Asi tak po těch 35 minutách jsem je podlil. Teďka za hodinku jsou úplně perfektní. A já vždycky vypínám troubu, nechám je tam ještě dojít. Jo? 20 minut pěkně už vyplí troubě. No a my si jako přílohu k tomu uděláme špenát. A bramborové nočky. Tak, mám tady hrníček, mám trochu tuku a lžíci másla. Rozehřejeme, přidáme 1 cibulku najemno, necháme zesklovatět. Cibulka nám změkla. Já tady mám 2 ty protlaky, které normálně kupujete. Tak. Takový 2 lžíce mouky. Dáme si cibulovou výšku. Dáme jich chvilku opražit. A na tohle množství asi tak 2 deci horkého mléka, aby se nám neudělaly žmolky. A mícháme. Jo, už nám to hustne. Trošku muškátového oříšku. A vložíme špenátový protlak. Promícháme. A necháme lehce provařovat. Jo, samozřejmě osolíme. Můžeme trošku opepřit. A samozřejmě česnek. S tím já nešetřím. Špenát bez česneku není špenát. Klidně 4 stroužky na tohle množství.
Necháme to tady takhle hezky pracovat, bublat a vrhneme se na bramborový noky. Uděláme si domácí bramborový noky. Mělo by to být takový rychlý. Láva vyskakuje. To je včas promíchat, jinak máte celý byt zelený. Tak uvařil jsem si brambory, normálně jsem je osolil, oloupal, je jich nějakých třeba půl kila. Scedím. A buď je rozmačkáte, varianta, nebo máte takovýhle přístrojek, mačkadlo a do mísy. Brambory byly solený, uvařený, nastrouhaný. 400 gramů, jedno vejce. Polohrubá mouka na tohle množství nějakých 150 gramů. Smícháme. Samozřejmě čím méně mouky, tím je to takový jemnější, jo? Tak tím počítejte, ale samozřejmě každá brambora jiná. Tak zase, aby se nám to nerozpadlo. Tak to by mohlo stačit. Teď si tadyhle podsypu vál. To ještě tady dodělám na stole. Jo, aby se to úplně nelepilo. Takový akorát, aby to bylo. Jo, pracujeme rychle s bramborama, aby se nám neroztekly. Tak, já myslím, že to je úplně perfektní. Trošku lepí, ale netahá se, jo? To je náš cíl. Tak se ještě tady podsypu. Rozpulím. Udělám si takovýho tenčího hada. Co se mi podaří. Tenčí had. Trošku takhle poklepu. A zhruba kvídle nějaký kousky pravidelného tvaru. Radši to dělejte na dvakrát, aby tam toho nebylo moc v té vodě, aby se to nespojilo. A podle velikosti vaříme tak nějak 3 až 5 minut ve vroucí, lehce osolené vodě. Jo, když je tam dáme, tak je ode dna takhle lehce a oni ani nepotřebujou. 3 až 5 minut, oni až vyjedou nahoru, tak jsou vlastně hotoví. Nádhera. Jo, pěkně držej, špenát je hotový. Co teď s nima, že jo? Buď to dáte rovnou na talíř, nebo je prostě úplně jednoduše takhle vytáhnete. Dáte trošku másla, nebo máznete olejem, jo, aby se nám vlastně k sobě nějak neslepili. Jo, tak. Už máme všechno hotové. Na konci ještě do špenátu vždycky přidám žloudek. Tadyhle mám dva žloudky. Jo, ono nám to tak pěkně zjemní, ten špenátek. Bomba, bomba. A můžeme vydávat. Vytahuji výpečky. Když si děláte výpečky, udělejte si jich rovnou víc, protože to prostě můžete jíst pořád, pořád, pořád. Je to naprosto skvělá delikatesa české kuchyně. K tomu jsme si rozpomněli, jak dřív vypadal špenát, nočky bramborový, viděli jste, že to jde. Zkuste si to a nebojte se to. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odebírat, uděláte mi tím radost.